Chodov přivítal legendu zábav a kulturáků. Českou rockovou a taneční skupinu Brutus, která pro svůj styl razí termín pravý big beat, si v sobotu 15. října mohli užít fanoušci z blízkého i vzdálenějšího okolí v kulturním a společenském středisku. Historie kulturního Brutusu začíná už v 60. letech, a to pod názvem Mandragora. Název se ale ve složité totalitní době musel několikrát změnit, protože kapela čelila zákazům činnosti. Během let prošla sestavou celá plejáda muzikantů a zpěváků. Hudební projev byl však vždy profesionální, líbivý a bezchybný. Není tedy náhodou, že kapela plní koncerty i v roce 2022.